Čau lidi, já jsem Life Dealer. Velice originální jméno. Jde na to? Jde na to. Čau lidičky, já jsem Dead Dealer, váš profesionální otvírač balíčku, můj pomocník a kolega z práce Milan, už jste ho párkrát mohli vidět, protože v jeden den natáčíme asi 7 videí celkem, takže Milana ještě teďka v nejbližších dnech a týdnech uvidíte několikrát a doufám, že si na ten jeho ksicht zvyknete, protože pokud ne a budete mě dávat odběry směrem dolů, tak budu jako za to zklamaný. Když tak napište a já mu tam dám nějakou bublinu nebo něco takového. Takže Milane, my se tady dneska vydáme společně na našu první dovolenou. Pojedeme spolu do cizí, bude to přímo Jižní Amerika a budeme tam, kámo, bojovat s narkokartelem, jo. Jak vidíš, že sleduju furt seriál Narcos, tak jsem byl tak ovlivněn, že prostě bych těm zasrancům tam nejraději jel nakopat prdel sám, ale jak vidíte sami, kdo viděl Narcos a tady tohle, je to docela tam dost ostrý, ale my máme takový 4 kámoše ze série Tom Clancy's, kteří se do ty Bolívie vydali za nás. A my jediné, co můžeme udělat, tak si k tomu pořídit hru a sběratelskou edici a trošku jim pomoct, protože jsme navštívili tentokrát Ubisoft Shop a jak jsem ukazoval se svým měsíčním červencovým unboxingu, máme tady sběratelskou edici Ghost Recon Wildlands. Jaká to je, co v ní je, to se dozvíte za chvíli po otevření. Chtěl bych jenom připomenout, že k tomu ještě jsou vydaný nějaký další merch. Vyšel k tomu ještě figurka samostatně toho hlavního hrdiny a je k tomu ještě jedna podfigurka takový jedný smrtky. Já jsem oboje chtěl mít dneska tady na to na natáčení unboxingu, ale bohužel nebylo mě to umožněno, i přesto, že jsem to dopředu zaplatil, tak nedorazilo to bohužel včas, takže se to objeví až v příštím měsíčním unboxingu, kde budeme právě dělat unboxing i Ghost Recon Breakpoint. Já bohužel budu muset vynechat srpnový asi unboxing, jelikož odjíždím v září do Ameriky a musím na to našetřit fakt docela dost peněz, ale budu tam zase lutovat a přinášet vám nějaký live streamy a nějaký videjka z Ameriky přímo z mých cest, kde tam budu po New Yorku, New Jersey, Washingtonu hledat nějaký herní bazary a hledat tam různé věci, takže se možná asi měsíc neuvidíme, tak nebuďte zklamaní, ale potom se uvidíme ten další měsíc a tam vyjde už Ghost Recon 2, jak kdyby pod titul Breakpoint. Já už jsem si objednal sběratelskou edici, já než to otevřám, vám ještě řeknu, doporučím všichni, teďka si to kupte na Ubisoftu, jestli chcete ušetřit, sice to zaplatíte o měsíc a půl dopředu, ale edice vychází za 180 euro. U nás nebude samozřejmě levnější, bude nad více jak 180 euro, ještě na tom budu muset zarobit, takže bude dražší. A k tomu ještě vychází druhá figurka, která stojí 60 euro, zase oni vždycky to dělají zvlášť, sběratelská edice a druhá figurka samostatně. Když si tu figurku z toho edici objednáte dopředu, tak by vás to mělo stát 180 plus 60 je 240, na to uplatníte 20% slevu a ještě když vezmete ty dvě, musíte vzít tu figurku zaraz se sběratelkou, zaraz na jeden nákup, ne zvlášť, ale na jeden, tak na to dostanete 15 euro slevu, což je opravdu skvělý, protože jako 240 euro máte tam slevu 20%, což máte 48 euro a ještě 15 euro, což máte 63 euro dolů z 240, 63 euro, jsme na nějakých 177 eurech. A nová edice, nová sběratelská edice stojí 180 euro. Takže já mám vlastně figurku zdarma a ještě mám už 3 eura levnější tu edici, poštovní samozřejmě zdarma. Takže pokud chystáte si koupit Ghost Recon Wildlands Breakpoint a víte, že si ho koupíte tak i tak, tak vám doporučím fakt teďka ten Ubisoft. A pozor, je to Ubisoft exkluziv, takže to, že jsem říkal, že když se to dostane k nám, bude to dražší, tak to bude o mnoho víc dražší, protože to vypadá, že to vlastně bude prodávat pouze Ubisoft, nikde jinde, nikde nikdo, žádný JRC, žádný X-Zone, nikdo, prostě nikdo. A když tak překupníci, jo, lidičky, takže se nebojte, ti překupníci už to začnou teďka skupovat za chvilinku a bude to pryč, jestli o tom bude velký zájem. Ale my se na to teďka vrhneme, takže, hele. Ghost Recon Wildlands, dostanete krabici zabalenou takhle, že na vrchu máte jakýsi přebal, já ho tady dám jako spodek pod tohle. Máme tady hru v Gold edici, já ho nebudu otvírat z toho důvodu, že já nemám Xbox a snažím se tuhle hru teďka nabízím k prodeji. Jestli ho někdo z vás chce, klidně se mě ozvěte, ale já si myslím, že když to vydám to video, jako budu mít prodanou, ale zkuste to, je k prodeji. Já to mám totiž jak na PlayStationu, tak to mám na komplu a Xbox nevlastním. Edice obsahuje Season Pass, já si to jenom ověřím, ale Gold edice 100% je to tady. Máte tam Deluxe Pack a k tomu i Season Pack, takže Season Pass, takže já doporučuji lidičky, hele. Určitě vám to doporučuju koupit, je to výhodný,
Jo, je to zlatá edice, je to nejlepší, co můžete mít. Ta zlatá edice se na Steamu prodává za 120 euro. Já jsem ho teďka kupoval ve slevě asi za 30, což byly steamovský slevy, ale stojí to jako kolem 100 euro, ta zlatá edice. Takže kdyby někdo chtěl, domluvíme se určitě za mnohem nižší cenu. Milane, něco pro tebe. To už znáš. Máme tu soundtrack. Soundtrack. Na soundtracku je napsaný, jak se jmenuje určitě název té hry, ty sběratelské edice, jak nám to přečtí. Jmenuje se to... Není to tam, není. A co chtěl vědět? Název té edice, jo, pak tady máte vlastně takovýhle výkon, v kterým máte... Sám, to mi něco říkal. Milan si tady bude ještě teďka půl hodiny hrát s tím a my zatím si otevřeme tu sběratelskou edici. Tahle sběratelská edice je limitovaná, Milane, jo? Kolika kusy? 10 000 kusů podle toho, co je napsaný na krabici. Ani nejméně, ale ani nejméně. Hele, tohle je docela ojedinělej případ. Moc často se to nestává, no... Možná si stavu. Zkusu tahat ven. Tak, pomalu, ale... Musím ho nepustit. Tak, výborně. Za 10 000 kusů. Takže lidičky. Collector case. Kaž, ona se rozpadne, pak počkej, já nechci to, protože vím, že ona se rozpadne. Jestli ho nemají zalepenou. Přeš kudlu stejně. No, počkej. Lidičky, hele, tohle jako já nevím jak ví, ale já si nepamatuju, že by na nějaký sběratelský, že by nějaká sběratelská edice sama o sobě měla číslování na krabici přímo. Což tahle sběratelská edice má, nahoře máte umístěný, je tam jako sever a stupeň a je tam maximální číslo 9999 kusů, já mám číslo 8569 a před váma stojí Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands Calavera Editions. Lidičky, tak tohle je ta, jak jsem říkal, co skoro nesehnatelná, číslo. Cože? Co je nejdražší číslo? Vůbec nemám vliv, jo? To je jednička. Ne. Nemá to, nemá čísla, nemá u nesvěd žádnej vliv, nezvedá to nějak cenu. U nějakých edic třeba jo, ale to se spíš bere u soch, co máš tady kolem sebe, ne? Takže sběratelská edice Ghost Recon, jak jsem říkal, skoro nesehnatelná, aspoň u nás Českého Slovensku, jako fakt nesehnatelná, natož úplně nová. Na Ubisoftu stojí 150 euro, po zadání 20% slevového kódu vás vyjde na 120 euro. Pokud nevíte, kde vezmete ten 20% slevový kód, tak pokud hrajete hry přes Uplay, tak za získávání her jako Assassin's Creed, Tom Clancy's a další získáváte jakýsi Uplay bodíky, Uplay penízky, jako zlatý, máte v pravém rohu svého menu a za každých 100 tady tyhle penízku si můžete koupit 20% slevový voucher. Já vždycky mi vám na účtu něco kolem stovky a stovky těch bodů, takže já si tam vždycky ty kódy koupím víckrát, takže nezapomeňte ho hlavně používat. Horší co jde, když vlezete teďka přímo na shop Ubisoftu a napíšete tam i název téhle edice Ghost Recon, tak vám nevyjede nic jiného než Breakpoint. Tam jde o to, že nevím z jakého záhadného důvodu ten jejich shop prostě tyhle staré produkty neukazuje. Ale když to hodíte do Google, přímý název Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands Calavera Edition, tak vám prostě to vyjede na první stránce a uvidíte fotku toho a přesto se dostanete na ten odkaz. Já to zkusím najít a hodit vám to dolů do popisku, protože přesto jsem to našel i já. Zkaz pro Rostislava, jak jsme si psali, Calavera dorazila v pořádku. My ju s Milanem teď otevřeme, ukážeme ti ju a jdem na to. Mildo? Budu otvírat, zkusím ti nezničit pravicu. Jenom to zvedni nahoru. To fakt celý, jenom to zvednu. Jenom to zvedni. Právě ona je... A je to všechno. To je všechno. Tohle je jako nejhorší zabalená edice, co jsem kdy měl, protože vy si řeknete, že je super, ale když to přenášíte, tak to není vůbec dobrý. Jenom takhle zvednutý víko. Hlavně to pak hodně praská. To je hodně brutální. Takže jo, dobrý. Vůbec se mě jako nelíbí to, že vám to celý takhle hnedka odhalíme, ale co tady máme? Máme tady sběratelskou edici Ghost Recon Wildlands, v který je polystounová lepka a jsou tam repliky... Vypadá, že jsou funkční. Jsou funkční. Musíme zkusit. Prostě mě to strašně látalo. Tak jo, já jsem mi napřed chtěl ukázat to. Jsou to funkční sluchátka, je to replika sluchátek do helikoptéry. Tohle používají piloti v helikoptéře. Pustíme si na tom soundtrack? Nepustíme si na tom soundtrack. Já jsem tyhle sluchátka za začátku první půl roku používal k PlayStationu a světe div se fungovaly úplně bezvadně. Jo? Já jsem s nima právě hrál hnedka Ghost Recon. Fungovaly super, tohle si prcnete do ovladačů a normálně hrajete. Takže jako sluchátka, jak říkám, máte na nich zvrchu vlastně
reklamu máte vlastně na těch sluchátkách, jsou nějaký trošku zašpiněny. A jo, to jsou chlupy, z toho nejsou zašpiněny. Z boku máte vlastně ty lebky, sice jsou k ní drát, což je hrozně škoda, ale jak říkám, je to replika pilotských sluchátek z helikoptéry. Tak a tohle je ta polystounová krásná lebka, kterou nám Milan už aktivně vytáhl ven. Pikový jeso na zádech. Polystounová, kdybyste nevěděli, co znamená, je to druh materiálu a je to vlastně něco jak tvrdá sádra prostě. Hrubě. Jo, a vypadá, z té hry přímo, vypadá, to je prostě z té hry. A je prostě, to jsou znaky toho kartelu, když to tak řeknu. Smrtka. Tak jo, OK? Ještě to něco. No tak jasně, k tomu se dostaneme, ale já to už vidíte. Tak. A potom zezadu tady máte tady klíček, já vím, že tohle se líbilo Henkovi Moudimu, krásná látková obálka, ale já z minulosti si pamatuju, že to otevřít je docela dost problém, protože oni to mají tak natěsno udělaný, OK, už se mi to povedlo. Vím, co v tom je, Milane, teď uvidíš litografie, co je, co znamená litografie. Ale ty bys slovo litografie mělo znát, ty jsi studovaný člověk, vysokoškolák, takže ty takový odborný znáš, odborný názvy. Obálka, ne dopis, obálka, jo, obálka. To poznám, a jako, můžeš to brát jako dopis. A tohle je litografie, to jsou vlastně jako, že pohledy nebo někdy to ani nemá ze zadu, jo, že prostě je to antwork ze hry, prostě obrázky z ty hry, takže my to můžeme ukázat i vám. Tady máte takovýhle tři krásné litografie. Krásnou obálku, hejte, no. Super. A ještě tam by měl být asi plakát. Ukáž, co tam je? Jo, tady návod na sluchátka, jak si zapojit sluchátka do joysticku na PlayStation 4. A tady budeme mít mapu Bolívie, Milane. Hele, co vím, tak do doby, než vyšel Assassin's Creed Odyssey, tak se Ghost Recon Wildlands pišnilo druhou největší, nebo první největší mapou jako open worldem, co můžete navštívit. Já si myslím, že ho porazil až Assassin's Creed Odyssey. Možná, jako 100% Ghost Recon Wildlands je v top 5 největších map, které můžete vlastně ve hře navštívit. Tady zepředu máš všelijaký nějak, jak to tam zhruba jako vypadá v té Bolivii. A tady máš, jak je to obrovský. A je to teda z Bolivie přímo, no? Jo, Bolivie. Jo? Takže tady vidíš Bolivii. A v tom operují ty kartely, že jo, jeden má třeba na starost vole zásoby, druhý má třeba na starost vole ochranu, třetí má třeba na starost vole rozvoj vole, čtvrtý má třeba na starost laboratoře a ty musíš rozhodně ty bossy najít vole, pozabíjet je a pak se ti odhalí takzvaný El Svíno, což je jako hlavní kápo ty hry a pak zabiješ jeho. No. Kdyby někdo chtěl, hraju to teďka úplně od začátku na PCčko, jsou level něco kolem 10 až 20, rád seženu 3 partiáky na kooperaci. Takže pokud někdo z vás si bude chtít se mnou zahrát, já budu za to strašně moc rád. Takže lidičky, mapa, CD-čko litografie, CDčko je tam Xbox verze, samozřejmě z Gold Edice, jak jsem říkal, a je popřípadně na prodej, nebo nějakou výměnu za něco jiného, sošky, hry, cokoliv. 700 euro je vaše, jo? Napíše, samozřejmě ne, bude to samozřejmě pod 100 euro. Máme tady soundtrack a máme tady ty litografie. To si myslím, že je tak z bratelské edice Ghost Recon Wildlands všechno. K tomu nám to tady zdobí na závěru, protože ta exkluzivní, řekneme něco jako soška, což je lebka, je to jedna jednička. Ukáž, otoč hlavu na bok. Můžete vidět, že opravdu je to jedna jednička, replika pravý lidský lebky a je hezky pokerovaná. Menší mozek možná v tom je, ale... Kámo, já si myslím, že to bude. To je myslím, trošku menší. Jo, tak asi bude trošku menší. Tak třeba je to malýho děcka, ne? To spíš. K tomu máme ty sluchátka, které jsou funkční a fakt jako dobře sedí, Milan už si je vyzkoušel a byl spokojený. Do šaliny dál, slyšíte to. Akorát bych tam nějak chtěl se pokusit tam zase narvat a to je ten problém. Jo. No jo, a máme to všechno, dámy a pánové, tak já doufám, že se vám sběratelská edice líbila. Ode mě to vše, můj kolega Milan Svon. Ode mě je to taky vše, užijte si pěkný zbytek dne. Mějte se fajn, čau.